Ahoj kamarádi, já dnes vyrážím na akci Zažij Blansko jinak. Tak pojďte se mnou. Thank you.
koncert se mi moc líbil, bylo to úžasný a ty aktivity všechny, co tam byly pro děti, pro dospělí, pro všichni, bylo to úžasný, fakt Blansko se ukázalo v tom krásném světle, bylo to perfektní. Mějte se moc krásně, ahoj!